Přeji krásný den, vítejte na našem serveru, takže jak se k nám přidat? Kliknete na více hráčů, zde už je uložený server, když nevíte jak se ukládá, tak si dáte přidat server, napíšete si jméno, zde vložíte IP adresu, která už je vlastně přidaná. Kliknete na to, přihlásíte se za novou postavu, vypadá to tady takhle. Teď to po vás chce přihlašovací jméno, heslo, vlastně registrovat se, napíšete T. Jméno Register, napíšete tam vaše heslo, na tuto postavu dám heslo třeba obyčejné. Takhle, teď jste vlastně registrování, teď napíšete login, moje postava a jste přihlášení vlastně. Vypadám takto. Vzal jsem si vzor z League of Legends, jestli nevíte, tak tohle je Blitzcrank. A jdeme zpátky. Takže tady se nacházíte v místnosti, která je nerozbitná. A musíte se rozhodnout na začátku, pokud už máte vybranou říši, anebo pokud ještě říši vybranou nemáte. Takže když jste tady poprvé, tak kliknete, že říši vybranou ještě nemáte. Kliknete vlastně pravým tlačítkem. Objevíte se. Jak bych to řekl, v takovém meziprostoru, mezi vlastně hrou a mezi přihlašováním. Zde je zlo, jmenuje se to Vyborg, ta říše, a zde je dobro. Dobro, tady je příběh, Avaří jsou národ, který už po staletí odolává primitivním monstrum z Vyborgu. Avaří jsou perfektní stavitele a vynálezci, dokáží se skvěle ukryt pod nepřítele, před nepřítelem a dokáží využít pravého okamžiku. Přidej se k nám, tady kliknete za Gavarum, dáte pravé tlačítko, pokud se vám líbí víc zlo, tak vlastně Vyborgové jsou národ, kterým proudí místo krve láva v žilách, touží po boji a nikdy nemají málo, chtějí dobít celý svět. Mají silné zbraně a brnění, dokáží zničit vše, co jim stojí v cestě, chceš být velkým krutým dobyvatelem, přidej se, kliknete na Vyborg. Osobně Blitzcrank mi přijde taková postava, která je hodnější. Já týká teda půjdu za dobro, za zlo je toto stejné, jenom tam máte prostě jiný svět. Takže Avar, kliknete pravým, objevíte se v základním městě od Avaru, tohle je věž. Tady máte napsáno vlastně vítej Avare, prosím zvol si svou klasu, to znamená, že si zvolíte co chcete být, jestli lukostřelec, válečník, kouzelník nebo kněz. Tento server zatím nabízí jenom tyto čtyři klasy. Lukostřelec, kněz, válečník a zde máme kouzelníka. Kouzelník je perfektní na PvPčka, dokáže vlastně různé kombá dělat. Lukostřelec může používat meč a také může používat luk, zatímco ostatní klasy ho používat nesmějí, pouze lukostřelec ho může používat. Ale zase je nevýhoda to, že má méně životů než ostatní, protože střílí na dálku, má v tom výhodu. Kněz healuje ostatní, dává vlastně dobí životy a jako svůj útočný spell má plošný blesk. A poslední je válečník, ten dává stun a má větší sílu mečem a podobně. Já se přidám teda k válečníkům. Objevil jsem se, jak bych to řekl, v takovém domečku, který je přímo pro válečníky dělaný, kteří jsou vlastně z Avaru. Tady jsou spely, které si můžete dát od levelu 10, 18, 20 a tady si můžete odebrat všechny spely. Přidáte si to tak, že vlastně kliknete na zbraň a kliknete vždycky pravým, pokud ten spel můžete použít. Teď ho použít samozřejmě nemůžu. Tady můžete si nakupovat, tady je vždycky napsané, co to znamená. Tady jsou vlastně ceny B, za kolik to můžete koupit, za kolik tu věc můžete prodat. Meče, kamení, uhlí, různé. Jsou tady profese, jako je například ten, jak bych to řekl, vlastně horník a podobně. Když nevíte, jakou profesi si vybrat, tak napište normálně JBS, Brows, jako Brows. Záleží, jaká je vaše angličtina, tak já to budu říkat radši, jak se to vyslovuje, jak se to píše. Máte zde dřevorubce, horníka, stavitele, bagra, farmáře, lovce, rybáře, Vea von Smitha, Braver a Enchanter. Tyto postavy, tyto vlastně práce mají maximální level 40. Čím vyšší level jste, tím máte vlastně, jak bych to řekl,
Dostanete víc peněz za vytěžený kámen, třeba když jste horník, když jste dřevorubec, tak dostanete pak více peněz za dřevo, co vytěžíte. Tady na boku můžete si všimnout, máme online lidi, co jsou ukázání a taky peníze. Já mám teďka 0 peněz, protože jsem vlastně začal na začátku. Přidám se teda k horníkům, takže dám lomeno, jobs a dám normálně horník. Jo, teď to mám napsané, co mám dělat, takže jobs. Dáme join, já jsem to měl, jobs, jo, join, horník, a jsem vlastně horník, takže teďka napíšu něco třeba ahoj, tak tady mám horník před jménem, mám tam napsanou říši a mám napsané svoje jméno. Tak teď už nezbývá nic jiného než asi jít expit, takže si vezmeme meč a jdem na první expiště, které je u Avaru tady dole. Jsou to vlci, ale než ještě začnu expit, tak vám jenom ukážu Avar, je to vlastně město. Vyjdu nahoru. To je kaskadovité. A jsou zde vlastně i lukostřelci, tady kouzelníci, jo. Mají kouzelníci zase svoje věci, si můžou kupovat a podobně. Jdeme dál. To střihnu, natáčí to ještě, natáčí to dobře. Dál. Zde jsou lovci a zároveň lukostřelci. Tedy když jste lukostřelec, tak tady máte zase svoje věci. Máte spely a tak. Tento svět je vlastně jak kdyby dobro, takže tu máte vidět letající ostrovy, je takový pěkný svět, čistý, zatímco Vyborg je velice špinavý a hnusný. Toto jsou teleportály, takhle vypadají teleportály. Vlastně, kde si můžete přihlédnout na cedulku a to vás portne na dané místo, respawn, takže jsem vlastně zpátky nahoře, když na něho kliknu a když se chci dostat zpátky dolů, tak kliknu zase na cedulku, co jsem za klasu. Teď to teda sjedem dolů, takže střih. To střihnu, protože je strašně dlouhé. To musím pak prostřídat to video. A říkám vlastně, ale už se snažím ho používat méně často. A jsme dole. Pokud chci koně, tady ty cedulka vlastně, tak neváhej, až jdu do Kéteru, jo. Zde je východ. Tady je Avar. To je král Avaru. Tady budete mít vlastně úkol, pak jak bude patch 1.3, tak budete mít úkoly u daných NPC. Tady je král Duj. Vedle něho je Afrodite a Zeus. Je to takový palác. Starobylý řecký. No a my teda teďka jsme nahoře vlastně v tom Avaru a takhle nějak vypadá to město. Škoda, že nejsem na svém administratorském účtu, bych vám ukázal to město i z dálky, ale to uvidíte na traileru. Tak, takový zajímavý svět. Dobré, jdeme teda expit, první bychom ale potřebovali nějaké jídlo, takže doporučuji lidem, co teďka takhle začnou hrát a nevědí, co mají dělat, kde mají jít, tak doporučuju se vyhnout to co nejrychleji dolů a třeba přeskakovat třeba jakkoliv. To leží na vás. Pokud dobře, to nic se neděje, objevíte se zpátky tam, kde vlastně co jste, jestli jste dobro nebo zlo, Vyborg nebo Avar. Jdem zabít pár těch vlků, ať máme nějaké peníze. Zabijeme vlky. Doporučuji to dělat z začátku, ať máte větší level, čím větší level budete mít. Level zjistíte lomeno level. Tady máte napsáno, kolik vám chybí expu do dalšího levelu a podobně. Musím zabít ty vlky, teď jde po mě docela dost. Doporučuji pro lidi, co už hrajou delší dobu pak, tak jsou perfektní zlaté jablka, nebo co si dobíjí SMSku. Jsem level 2, mám víc životu. Takže už mě budu dávat hůř, pomalej. Je to expiště do levelu 10, takže dá se tu na expit. Když vás zabijou, což se vám stane úplně normálně, protože to nejde ustat, tak když nemáte žádné jídlo u sebe a podobně, ale to je dobře. Aspoň něco na expíme, takže já budu ještě sekat chviličku, už jsem mrtvý, super. Takže se oživím. Jsem zpátky nahoře, takže vidíte, jak to i funguje. Tím je to
portlo zpátky na dobro, super, to jsem nechtěl, jsem mohl použít jindy. Jsem váleční, takže si kliknu na svůj klasu, nemusím aspoň nikam chodit. Lomeno level, level 2 jsem, lomeno HP, vidíte svoje životy, jak se vám zbírají. Máte tam i obnovu životu za 3 sekundy. Pokud teda už nechcete expit a chcete začít těžit a tak dále, tak doporučuju použít sekeru, která mi teďka nechce jít použít, protože musím počkat, než mi dojede cooldown. Tak počkáme. Malá chybička. Nebo jak to tam v tom vystřihnu, že tam je ta chybička. Jdem nahoru. Takže už jsme nahoře. Doporučuju lidem, teda když už mají něco na expeno a chcou začít těžit a vydělávat si peníze, tak doporučuji do Keteru, tohle je vlastně město neutrální, kde se setkáváte s dobrem i zlem. Tady před tou bránou je Ardir, to znáte možná z Forstory, tam se válčí. Tady je pro expiště pro lidi, co už na expili v SD 2 a SD 1, tak zde můžou prodávat String a Spider Eye. Je to hodně dobré vlastně vůči tomu, že pokud si dobijete SMSku, kterou si můžete vlastně dobít zde, to vás tam hned zavedu. Mám tady lagy, protože se to načítá všechno poprvé, tak to trvá. Ještě do toho nahrávám. Tu je banka, v bance si zde můžete dobít SMSku za hvězdy a podobně. Vyplatí se to z toho důvodu, že vám to ulehčí hodně práce, protože 10 metrových hvězd můžete zde prodat jednu za 5000 dolarů. To znamená, že si můžete koupit pak hned zlaté jablka a jít expit na příšery level třeba 20 a tak, takže to máte mnohem lepší. Tady zde je obchodní zóna, kde můžete zakládat svoje obchody. Když máte třeba natěženo nějaké věci, tak zde můžete dát ostatním hráčům, ať si je můžou koupit. Tu jsou nějaké stringy, ale ten obchod je zrušený, ostatní tady jsou vlastně, že si můžete koupit za 15 dolarů uhlí, tady si můžete koupit za 1000 dolarů name tag, to znamená vlastně cedulku se jménem, zlaté sklo a podobně. Text obchod se píše vlastně tak, že napíše nahoru, vemete si vlastně dva bloky něčeho, nějakého materiálu, jednu čestku, nebo litruhlu, jednu cedulku. Takhle to postavíte, to vypadá stejně, na cedulku napíšete, na začátku nenapíšete nic, napíšete počet kusů, napíšete cenu, to znamená B, mezera a za kolik to chcete prodat, ten jeden kus, nebo ten počet kusů, a zde napíšete ID itemu se zjistí E, a vlastně danou věc, co máte, já tady mám 273 napsané, pokud nevíte, jak se dává ID itemu, tak je to, myslím, CTRL F4H, nebo F3H, nebo tak něco, dá se to na internetu zjistit. Takže tohle je hlavní město Keter, neutrální, tady je mapa, kde vlastně stojíte právě a jak vypadá ten svět. Tohle jsou velké pozemky, které jsou na prodej pro bohatší lidi a určitě pro lidi, co už to hrajou díl tuhle hru. No, horník už jsem vlastně, takže mám tady bonusy různé, když si dáte lomeno jobs info. Ještě musíte napsat horník. Tak tady máte napsané, kolik máte expů a kolik dolarů za danou věc, takže za kámen dostanete 0,10 expů a 0,10 dolarů za uhlí dostanete 50, jo, a tak dále. Když postavíte železnou rudu a zlatou rudu, tak se vám budou odečítat peníze a odečítat expy, protože nevím, proč to je tak udělané, ale tak. Když zabijete hráče, tak dostanete 2,10 expů a 2,10 dolarů, takže dá se vydělávat i tím, že zabijete ostatní. Zde si můžete přidat, že chcete být lovec, kde jsou vlastně lovci, napíšete klasický jobs join lovec, a teď to nepotřebujete, vám teďka o to vydělat co nejrychleji prachy, ať můžete si koupit chleba a podobně, protože jídlo je na prdě. Takže projdeme přes Ardir, tady pokud jsou hráči, tak vás hned se dosekají, ale doporučuji rychle to projít.
Jdeme k hlavní bráně. Asi to budu stříhat tady tohle, protože zbytečně dlouhá cesta. Takže pořád budeme rovně. Zde se nachází biolog, který budou další úkoly. Tak NPCčko, a tu je hlavní brána vlastně. Protože kam kurva, furt to vlastně. Tak se jde. Já vím. Vezme u hlavní brány. Zatím je to tady takové ještě jednoduché. Dostáváš se města, tady jsou bojovníci, kteří to hlídají to město. Nyní odcházíme z Keteru. A zde už můžeme ničit věci, zde nás můžeme zabít creepři a podobně. Takže točíme rychle. Jako klasický Minecraft musíte první prostě, to není. Ještě je reska, tak až zde. Zde jste tady je Now Leaving Keter, to znamená, že tady můžete dělat, co chcete. Takže doporučuji co nejrychleji vytěžit si dřevo nějaké. Tak můžete sadit, můžete mít nějaký pavouk, sakra. To asi nedám, protože oni mají docela dost životu. Ve zde jedničce jich je hodně, to vám pak vysvětlím. Ale musím první na začátek udělat to, že se nějak vyexpím a budu mít nějaké životy a tak. Zombíci jsou tady těžší, ale jde to zničit. Není to nic hrozného, výborně, nějaké maso. Když zhnilé. Tak, porazíme pár stromů, sak. Proč je noc? Nesnáším noc, fakt. Už vím, proč lidi vždycky psali, dej noc, dej noc, dej ráno. A já furt jako administrátor říkám, ale já nemůžu měnit počasí, může mi to jasné. Nevadí, všechno zle k něčemu dobré, člověk se aspoň na XP. Bože, já tak nesnaším. Pozor na kostlivce, ti mají největší damage. Kostlivci jsou fakt svině. Když to řeknu, tak jsou svině prostě. Tak, super, už jsme level 3, aniž bychom chtěli, takže zároveň člověk XP. Tady je výborně uhlí. A už se nám přičítají peníze. Pomalinku, takže už mám 1 dolar, jak vidíte, jo. Teď vytěším další, za chvilku 2 dolary. Když budu mít možná na chleba, no to ne. Další uhlí. Tam si trošku rozsvítím. Rozsvítím si. Ale to je na max. Docela tmavo bych řekl, že to je. Tak. Běž pryč, Endermane. Tak, už jsem skončil. A byl se člověk zase zpátky na začátku. To se stane určitě i vám, normálně tady tohle se stává, takže zase. Dáte si válečník, že jste. Jdete na to něčím, kde nemáte žádnou věc. Válečník. Myslím, doufám, že se to dají používat stoly, nemůžu. Takže musím začít zase znovu. Napíšete to lomeno warp keter. Třeba, ale můžeme taky být klidně v avaru, to je. Takže rychle projdeme. Pryč z města. Tu zase střihnu ty dlouhé. Neba, ty dlouhé ty. Takže nyní jsme opustili město. Nacházíme se v čistém prostředí, kde už zase na nás hrozí nebezpečí a podobně. Takže vyskáčeme co nejvýš, někam pryč, kde si budeme moct aspoň založit zatím nějaký něco na začátek, nějaký dům a tak, takže postavíme si enchantovací stůl. Na něm budeme moct postavit si nějaké louče a podobně, třeba budeme tady, to je úplně jedno. Postavíme si nějaké louče. Stačí, budeme šetřit dřevem. Ne, louče vlastně jsou takhle, že? Ne. Tak. Můžeme teďka svítit, jak budeme těžit. No. Tak
natěžené dřevo, natěžené teda kameny můžeme použít na dům třeba. Doporučuju každopádně hráčům, aby si dobili SMS-ku aspoň za 10 korun, je to lepší na start, protože tady tohle je fakt otravné a nudné. Ale dá se to hrát i bez toho. No super. Je tu ten lukostřelec, jak jsem říkal, a před ním je to háj, takže... On vás rozseká na dvě rány, takže pokud se k němu nedostanete, tak jste dole hned. Jo, zkusím se nějak k němu nějak dostat, ale to nešlo. Tak jdeme zpátky. Válečník. Až budu tam, kde jsem byl, tak zase zapnu video. Najednou je tu 6 lidí. Ty jsi prdel, že mi furt ten kostlivec. Ne, mi furt. To je fakt zákon schválnosti tohle. Druhý. Sekarho. Ale dává hodně expo, takže se to vyplatí. Bomba. Tupí, je dole. A ještě druhého blbečka. Au. Půlka života v haji. Teďka už máme jenom jeden pokus. Nevím jak na něho. Já nevím. Nesnaším ty zápasy. Výborně. Možná, že se mi podaří ho nějak zhodit. Jo, je dole, bomba. Ne, není dole úplně, ale aspoň něco jsem mu vzal. Už tečí, jo. A je dole, super, mám XP. Level. Bude rád 3, ale už mi chybí kousíček do levelu 4. Tak konečně můžeme se teda zahrávat pod zem. Jdeme se zahrabat teda. Našetřit nějaké peníze. A takhle to prostě funguje dál. Těžíte, expíte vlastně. Když natěžíte si na expíte si, dáte si telomeno warp, keter, 10 keterů. Zde můžete věci, co jste si natěžili a podobně prodat, takže půjdeme sem, jsme horník, jdeme dolů a prodává se pravým, takže podívám se, ano, tady se prodává uhlí za 10 dolarů, takže uhlí, klikám, prodávám, najednou už mám 21 dolarů, co se tu dá ještě prodat, kamenu mám 14, super, prodám kamen po 5 kusů, šup, máme 130 dolarů. Hlínu máme taky prodáme, co tu ještě máme, dřevo, netherák už nemám, dobré. Tak už máme nějaké penízky. Zde se prodává dřevo, dřevorubce. Takže co tu máme za dřevo, břízové a dubové. Takže břízové. Jo, to je špatné, ale hoře jsou desky. V keteru bývají občas fakt lagy, takže se nedívte, že jsou. A nevím, které to je, ale jo, výborně, trefil jsem se. Dubové je zase dole na prodej. Má jen dřevo, tak. Máme najednou 42 dolarů, což znamená, že když už vlastně 42 dolarů, tak tady vidím chleba za 19 dolarů, tak si koupím chlebík. Ať se můžu najíst, ať nemůžu. A takhle to funguje pořád do kolečka, než si našetříte nějaké peníze. Když už máte našetřené peníze, tak si pak zajdete do banky
Dobil jsem si SMS za 10 korun. Pokud nevíte jak, tak tady ještě jednou ukazuju. Si můžete poslat vlastně Fakaheda R32128 na číslo 933310. Nebo pokud chcete za 20 korun, tak to stejné, jenom 3320 a podobně. Hrál jsem teďka v delší dobu, je to asi po týdnu hraní. No, týdnu ani ne, kolik to bude méně, tak asi je to, nevím, prostě po nějakých asi 20 hodinách hraní. Mám 500 000 dolarů už našetřených, mám zde ještě 10 netherových hvězd. Netherové hvězdy teda fungují na enchantování věcí, nebo taky právě na peníze. Takže buď si je prodáte tam, jak jsem ukazoval v té bance, nebo si můžete zajít nahoru. V Keteru, což je tady nahoře. Tady jsou dva pozemky. A tady zjistíte, za kolik hvězd dostanete, jak kolik bonusů na vaše zbraně. Tak, zde jsou pozemky. A když jste takový normální průměrný hráč, tak pozemky si kupujete tím, že vlastně klikáte jenom na cedulku, pokud máte na účtu dostatek peněz. Já mám na účtu teďka vlastně 500 tisíc, takže ten 549 na něho bohužel nemám. Ale třeba tady na tenhle pozemek možná už budu mít. A kupuje se to tak, že vlastně jenom kliknete, takže kliknu a je to můj pozemek. Teďka na něm můžu dělat co chci, můžu tady vlastně ničit hlinu. Jo, funguje to prostě bez problémově. Tak. A to už dávat zase zpátky nemůžu, teď stromuje warp. Keter, když se mi zostane, tak vždycky napište warp keter nebo něco podobného. Na vašem pozemku si můžete dělat co chcete, takže už víte, jak fungují pozemky. Teďka vám ještě vysvětlím, jak fungují ostatní věci, takže... Pozemky fungují teda tak, že si normálně koupíte, pak řeknete doma administrátorovi, ať vám tak odstraní cedulku, protože ona odstraní normálně nejde. Je to administrátorem chráněné. Stavím si tady pár stromů, ať to vypadá lépe. Jeden strom, druhý strom, třetí strom třeba. Nějakou truhlu bych si mohl postavit, ale nemám teďka zrovna dřevo, takže nic. A teďka co dělat, jo? Takže máte nějaký ten level, máte peníze a teďka byste chtěli vlastně třeba s někým nějak expit, tak budeme expit vlastně další level takhle, že si prodáme, koupíme si teda diamantový meč, který je tady, 100 000 dolarů, ne, to je krumpáč, aha, pardon, překlik, tak já ho zase prodám. Pokud jde, nejde prodat, tak se nic neděje, budeme aspoň mít něco na těžení. Jdeme si teda pro meč. Meč můžete myslím koupit, teď nevím přesně, jestli to je zde, u lovců, diamantový meč. Arrow bow, watch sandal, diamond, bla bla bla. Elixir spěchu, elixir travy a kůži. Super, tak tady taky ne. Tak pokud nemáte kde si ho koupit a chcete si ho třeba jenom vyrobit, tak jednoduše se vyrábí. Super, tohle použít můžu, takže si ho prostě jednoduše vyrobím. Koupím si dva diamanty. Zajdu si dřevorubcovi pro dřevo. Vlastně jakékoliv, takže si třeba řeknu, že chci tohle. Super, mám 4 dřeva. Tady je stůl. Takže. Rub. Ne, tak vlastně tyčky, dřevo. Tyčku. Šup. Máme diamantový meč, takže už máme jak expir aspoň. No, teďka potřebujeme ještě nějaké zlaté jablka, ať ustojíme ten nával těch zombíků, takže zombíků a pavouků. Takže nejlepší expiště je zde jednička na začátek. Koupíme si pár jablek. Doporučuji, když chcete jít expit, tak aspoň těch, ať máte plus minus nějakých 50 jablek, ať ustojíte. Takže si nakoupíte prostě spoustu jablek, peníze vám do dolu. Ale říkám, musíte šetřit, umět prodávat, ale to hned. Zároveň si zde udělám obchod ještě, ať lidé si ode mě koupí třeba ty netherové hvězdy. A na tom člověk nějak vydělá. Takže, moje sakra, kam jsem vyšel tady. Tak, uděláme si čestku. Super. Dva polky mi zbyly, výborně, ještě cedulku potřebuji, aha. Ještě cedulku, když by mi to vyšlo všechno. Vypadá, že mi to vyjde, výborně, vyjde mi to. Skvělý. Tak, mám cedulku, mám všechno.
Bomba. Jdeme k obchodům. Obchody mám teda... Ale nemáme všechno, no chybí nám bloky, na které to umístíme. Takže ještě zajdeme k dřevorubcovi, ať nám navalí dřevo. Dík. Zpátky, omlouvám se za lagy, nevím proč tak je, ale v Keteru bývají, jak říkám, občas lagy a normálně nebývají. Je to možná tím, že ještě natáčím. Tak, dáme obchod třeba naproti ostatním, třeba zde. Dáme dvě tyhle. Super, co jsem chtěl. Jiný. Odtud dáme teda čestku. Na ty čestky vložím teda, co chci prodat, takže chci prodat netherové hvězdy. Teďka napíšu, za kolik prodám kus, takže na začátek nepíšu nic, dále na... tady napíšete IDčko nebo název, můžete napsat název, nebo můžete napsat na moje nether star, jo, záleží na vás, jak to chcete, já radši píšu čísla, protože už to znám do hlavy. IDčko, šup, jo, a lidi si můžou kupovat za 5000 ode mě v obchodě hvězdy. Takhle fungují obchody, no a ty kare můžete kanočně expit, takže napadně napíšete titulomeno warp. Yeah.